Mam chud na malé piwko, a ty mi zacina noc. Z baru poczuję murku, to potrzebuję też piwo. Dobrý den, vážení spoluobčané. Vyslechněte si hlášení ministerské sněmovny nebo poslanecké sněmovny, která vám dneska přináší druhý díl Pár faktů o mně. Jednoduše vítám vás u druhého dílu 10 faktů na mě. Tohle jsme dělali 5. prosince 2021 a jsou to téměř už 3 roky. Takže no, strašně dlouhá doba. No, skoro vlastně, ano, je to 5. prosince, teďka máme 3. listopadu, jestli tak dívám dobře, takže to skoro 3 roky. Nic, nebudeme to protahovat, vrhneme se na druhý díl 10 faktů o mně. Tak, tohle za prvé, ale toho jste si určitě všimli, jako není možné, abyste si toho nevšimli. Jakékoliv video mě trvá natočit klidně i celý jeden týden. Já než se k tomu dohoupu, nebo obecně, než prostě se nějak rozhoupu k tomu to udělat, obecně vymyslím si nějaký návrh, chci to nějaký den udělat, pak mi strašně přejde chuť, že prostě se mi nechce, nebo něco prostě nevychází, tak to udělám další den, jenže ono to dopadne další den stejně, další, a takhle to trvá třeba i týden. Například i proto už měsíc nevyšlo video, což je víc než týden, ale prostě než se k tomu dohoupu, ono to prostě občas trvá, ale toho jste si už je všimli. Za druhé, dokázal jsem, ale to není nic jako pěkného, dokázal jsem zhodit 4 kila za dva mi po dobu 2 měsíců, tím, že jsem se normálně stravoval, normálně jsem jedl, ale prostě jsem zhodil 4 kila. Já prakticky necvičím nic, takže nevím, jak je to možné, každopádně to období bylo takové hodně nervózní, byl jsem neustále ve stresu a kdesi cosi, takže třeba i tohle přispělo k tomu, že jsem zhodil 4 kila za 2 měsíce. A když se na mě tak podíváte, u mě jsou 4 kila hodně tragické. Numero 3. Od konce loňského roku jsem začal aktivně házet šipky. Spíš ne tak jako závodně, ale jenom tak jako pro mě, že si tady občas zahážu na terč, ale pár lidí to ví, ale tak kdo by nevěděl, velice rád hážu šipky někdy od konce loňského roku, poslední týden, v prosinci to bylo, myslím, že jsem s tím začal. No a vypovídá o tom nějaké moje výsledky, které jakože jsem v úvozovkách dokázal naházet, jo, ale tak spíš je to občas o štěstí než o skillu, ale tak jako mám tento sport po florbalu, řekněme, velice rád a aktivně, aspoň tak sám pro sebe, si ho tady provozu, občas si tady tak jako hážu, občas každý den třeba půl hodiny. Numero 4. Nepiju energieťáky a ani svým způsobem nepiju ani kafe. Jo, občas, když chodím do práce, občas si dám jakože ráno kafčo na také to probuzení toho organismu, ale nějakým způsobem jako nepiju, nemám zapotřebí, dám si spíš nějaké hroznové cukr nebo něco takového, prostě něco, co vás nebudí vitaminama a dodávám to energii pořádně tak jako, abyste byli schopni nějakých těch 8 hodin, aspoň pár hodin do oběda nějakým způsobem fungovat a neusnuli jste, když jdete na 6 ráno do práce. Numero 5. Dokázal jsem být vzhůru po dobu 48 hodin, aniž bych pocitoval jakoukoliv únavu. Vím, že to bylo někdy v roce 2021 nebo 2022, teď si nejsem jistý, někdy v létě. A to si pamatuju, že byla nějaká akce, byl jsem na ní taky jako pozvaný a byl jsem tam 2 dny v podstatě bez jakéhokoliv spánkového režimu, takže dá se říct, že jsem 2 dny nespal a jakýkoliv pocit únavy se u mě nedostavoval, ale jednou za čas, jo, stát se to může, ale spěte dobře, protože není dobré, abyste nedodržovali ten spánkový režim, ono vás to potom může docela dobře rozhodit. Já vím, o čem mluvím, potom už se to začalo projevovat, ale těchto 48 hodin jsem zvládl docela bez problému. No, ale jak říkám, nedělejte to, není to dobré, ale tenhle ten životní achievement už se mě taky povedl. 3 days later. OK, tak asi jsme tu o 3 dny později. Zavolal mě pan Cukr a prostě potom už jsem to nestíhal, jakož jsme byli venku a tak podobně, setkali jsme se spolu. No a tak už jsem to nestihl dodělat a další dny už jsem na to potom pozapomínal, neměl jsem čas, anebo jsem na to třeba i myslel, ale prostě nebyl čas. Takže se vracíme až teď k faktu číslo 6. Já jsem byl takový, že jsem si v 11 letech pořezal ruku.
Si představte, že prostě řežete 11letý, že jo, mistr tady si řeže krabici prostě a dělá si z toho nějakou věc a prostě řeže takovýmto způsobem. Už asi víte, co je za problém. No a prostě jsem si tu, tak jak si ten nůž trošku do té ruky zarazil. Mám tam doteď jizvu, kterou myslím, že na kameře asi nebude vidět. Ukazuju na ní, nevím, jestli uvidíte, ale třeba ji tam vidíte. Sedmý fakt souvisí s tím, který byl už v prvním díle svým způsobem, a to ten, že naráží opět na moji výšku, na moji postavu výškovou, normálně jak Hightower, víte co, ale tak ne. Takže kromě první třídy, kde jsem nebyl nejmenším člověkem, jsem až do čtvrťáku na střední držel titul nejnižšího člověka ve třídě. Obzvlášť v 6. a 7. třídě to byl velký problém, protože jsem měl prostě spolužáky, kteří to asi nebyli schopni respektovat a dělali si z toho opravdu velice jakože srandu a já jsem to úplně nezvládal v úvozovkách, řekněme, prostě neměl jsem je za to úplně v oblíbě, obzvlášť některé případy, kteří se mě smáli až běžně do 9. třídy, ale tak to jsme přešli. Já se za svou výšku nestydím, to, že jsou malý, je akorát zapříčiněno tím, že prostě co to tady melu? Prostě jsem malý a smířte se s tím, no vyšší už asi prostě nebudu a nedá se nic dělat. Fakt číslo 8. Jsem velký fanoušek hokejových Beranů Zlína. Oj, vysoký jalovec. Jsem se trošku rozohnil, pardon. Každopádně tenhle klub sleduju od roku 2021, vlastně od jejich poslední sezóny, co byly v extralize. A řekněme, že chodím jedenkrát za měsíc, aspoň na jeden zápas. Většinou, když hraju ve Zlíně doma. Fakt číslo 9 souvisí opět s florbalem a to je, že i přesto, že jsem v roce 2020 ukončil profesionální nebo spíš aktivně hrající kariéru, tak jsem si zahrál v roce 2023, konkrétně v listopadu, na turnaj škol v Uherském Hradišti. A musím podotknout, že jsem si tam po těch 3 letech opravdu definitivně řekl, že je čas to pověsit na hřebík, protože ten zápas dopadl pro nás opravdu tragicky. Jakože výsledek 8-0, no to je... Nic jste neslyšeli. Fakt číslo 10. V roce 2020 jsem natočil svoji poslední parodii Klouzavé kuře, která je v tuhletu chvíli nejsledovanějším videem na kanále. Ovšem, jak tomu už tak bývá, jak si jsem u toho nezůstal, u tohohle mojeho rozhodnutí a prostě nějakým záhadným způsobem ty parodie vychází dál a dál a mám v plánu na příští měsíc další. A fakt číslo 10 plus 1, když zavoláte i hned. Objednejte nyní velký nůž s dvojitým ostřím z ušlechtilé oceli Contour Pro s vlnkovaným broušením. Dobře, Horsty. Fakt číslo 11, který je tady jako 10 plus 1, je ten, že vás mám strašně všechny rád a jsem rád, že to stále nás sledujete, že je vás tady už opravdu tolik takovým způsobem, že nevím ani jak vám poděkovat nebo podobně. Nenacházím na tohle slova, jelikož i přesto, že prakticky skoro nevydávám, tak pořád to sledujete a pořád je tady obrovská sledovanost a je vidět a obecně, že vás to baví. Za což jsem hrozně rád a velice si toho vážím. Budu se snažit, aby ty videa začaly vycházet častěji a obecně, aby aspoň trošku ta aktivita se tady na tom kanále pozvedla. Nicméně dnešní video je u konce a děkuju, že jste se na něho dívali, zanechte tady pořádný palec od nohy, kurňa. Určitě to sdílejte kam chcete, všude možně, do vesmíra, do světa i pod zem, do pekla. Já se s vámi loučím, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa a ahoj.